14. listopad bude opět patřit všem diabetikům. Na Světový den diabetu se chystá i Mladoboleslavská Klaudiánova nemocnice a interní oddělení. Diabetes mellitus je v naší populaci stále více a více pacientů diagnostikováno, léčeno a i my bychom chtěli přispět k tomu, aby tyto pacienti nechodili mezi námi nediagnostikováni a neléčeni. Proto bychom velice rádi umožnili i těm, kteří třeba diabetes nemají, aby se k nám přišli podívat, nechali si vyšetřit lačnou glykémii, mohli se zeptat na to, co je zajímá, nebyli odkázáni pouze na internet nebo noviny, ale aby osobním kontaktem si mohli zjistit, o co vlastně se jedná u té cukrovky, jak je důležitá časná diagnóza a jaké komplikace neléčená cukrovka může pacientovi přinést. Na čtvrtek 14. listopadu se chystají hned dvě akce. První probíhá v dopoledních hodinách ráno od 7 hodin do 10 hodin, kdy v prostorách nového pavilonu interního oddělení v přízemí bude připravena místnost, kde všichni, kteří budou mít zájem a přijdou na lačno, podotýkám znovu na lačno, jim uděláme odběr ranní glykémie a na základě tohoto výsledku, který je k dispozici okamžitě, se můžeme domluvit o tom, zda je ten výsledek normální, nebo zda už ten výsledek signalizuje počínající diabetes, nebo dokonce už nově diagnostikovaný diabetes, bude k dispozici lékař, který to může rozebrat, bude k dispozici sestra edukační ohledně diety, takže pokud i jste diabetici a máte nějaké dotazy, které by vás zajímaly, přijďte také. Další akce bude připravena mezi 17. a 18. hodinou ve vzdělávacím centru na Karmeli. Tuto akci velice rádi spolupořádáme ve spolupráci se zdravotní pojišťovnou Škoda a jsme velice rádi, že se připojil i Svaz diabetiků, protože to je významná organizace, která nám v péči o pacienty významně pomáhá. Za Klaudiánovou nemocnici bude hovořit paní doktorka Košková, která se diabetem dlouhá léta zabývá, vede dokonce i specializovanou ambulanci podiatrickou, která se zabývá jednou z komplikací velice obávaných, a to je diabetická noha. Zabývá se léčbou pacientů, kteří jsou komplikovaní, pacientů, kteří skutečně vyžadují intenzivní péči. Myslím si, že zkušeností má dostatek a velice ráda se o ně podělí i s těmi, kteří budou mít zájem a přijdou se podívat. Epidemie diabetu, která probíhá v rozvinutých zemích, představuje jedno z nejzávažnějších zdravotních i sociálních rizik pro obyvatelstvo těchto zemí. Je považován za nejnebezpečnější civilizační chorobu a ovlivňuje stovky milionů životů lidí po celém světě. Dá se říct, že v důsledku naší zlepšené diagnostiky a prevence, preventivních prohlídek, zachytíme řadu pacientů skutečně tak, jak bychom chtěli, to znamená ve stádiu, kdy ta cukrovka vlastně zakládá se, protože dneska už víme, že velice důležité je zachytit pacienta na začátku a intenzivně léčit od začátku, dříve než se založí komplikace. Pokud ten pacient několik let chodí a neví o svém diabetu, tak vlastně přichází k lékaři v době, kdy už jsou založeny komplikace a pak ani sebelepší léčba nemůže už zabránit tomu, aby tyto komplikace nevznikly. Takže ještě jednou upozornit, skutečně důležitá je prevence a zachytit diabetes včas a intenzivně léčit. Řada případů diabetu není podchycena. Lehčí formy nemají nápadné příznaky. K určení diagnózy dochází často až v souvislosti s jinou zdravotní komplikací. Tomuto lze předejít právě díky včasné diagnostice, kdy k vyhledávání diabetu se používá hodnocení glykémie. Roman Klesa, 1. Boleslavská.